Ahoj děti, na straně 38 jsme již u třetího cvičení. Jaké je zde zadání? Krátké, počítej. A myslím, že je to i jednoduché, protože podobné cvičení již jsme několikrát počítali. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, výborně. První řádek ještě pro připomenutí. A1. Co to je? Je to vyhledávání v tabulce, kdy spojím řádek A a sloupeček 1 a políčko A1 obsahuje číslo 40, takže to tam dodáme. Pokračujeme dál. C2. Takže je to řádek C, sloupeček 2, a políčko C2 obsahuje desítku. Takže příklad 40 minus 10 a výsledek rovná se 30. To by mělo být správně, ano. A pokračujeme dalším řádkem. Tak C3.

Výsledek rovná se 54. Další C1, to jsme znovu už našli. 56 minus, to máme A2. A to hledám A2 minus 6. 56 minus 6 rovná se 50. Tak, máte skvělá práce.